Řeknu takovou zvláštnost, ono je to možná až divný, ale já jsem vždycky věděl, nebo jsem to nějak cítil, že tady ten zámek jednou prostě koupím. Nevím proč, ale prostě fungovalo to tak. No a když jsem třeba šel někam mezi kámoše, třeba i do hospody a tak a říkal jsem jim ten můj plán, tak se mě většinou smáli, že? Protože si říkali, to je blbost, ne? Ty nebudeš dělat zámek, ty tady hráváš na ulici, maximálně tak buješ mečem a někde prostě chodíš po pařbách, to je blbost, že hraješ v kapele Barbar Punk, to prostě asi nepůjde moc dohromady. Bylo pár lidí, což je zajímavý, kteří mě to fakt věřili a to by člověk ani nečekal, že to fakt byli vyložit takový jo, prostě jo, tak třeba to tak bude, ale většina lidí ne, většina tomu nevěřila, jako všichni si říkali, tohle to prostě není možný, prostě to se ti nepovede, ještě se mě smáli, ne, hej, ty padáka, no tady vele kraviny. Když jsem tady byl poprvé, tak to jsem byl ještě fakt malý děcko a pamatuju si, že jsme sem šli takhle s partou a nějak jsme sem lezli na půdu a vybavuju si, že tady byl nějaký chlapík s vidlema a ten nás tady naháněl a něco řval a musel jsem kvůli tomu do ředitelny, protože mě nějak rozpoznali, že jsem to byl já a já jsem vůbec nechápal, co to je, já jsem si myslel první, jakože asi je tady někdo naštvaný, že tam lezem, ale vlastně v podstatě šlo jenom o to, že jsme mu nějak běhali po seně a on nechtěl nějak, aby jsme mu ho zdupali, takže tak. To vlastně poprvé, co si pamatuju, že jsem tady něco dělal. Já vlastně, když jsem byl malej a řekl bych, že to mě vydrželo doteď, tak jsem měl hrozně bujnou fantazii, možná někdy tenkrát větší, protože jsem na to měl víc času. A už tenkrát jsem všude si představoval, kde běžou nějací rytíři, stačilo jít třeba jenom nějakou lesní soutězkou a úplně si říkal, to by bylo dobrý třeba v nějakém filmu, kdy tam prostě vyskákali nějací loupežníci prostě ve zbroji a tam přepadli nějakou karavanu a měl jsem takovýhle vize. Jakože úplně jsem si říkal, to by bylo dobrý. A celkově mě hodně táhl vždycky ten středověk, starověk, keltové, rytíři, piráti, prostě tady tohle z toho období. Jo? A když odmyslím jenom to, co bylo, tak i to, co nebylo. Bavili mě draci, elfové, skřeti a dost to ovlivňovalo můj život. Takže tady ta fantazie s tím zámkem je v tomu docela podobná. Já vlastně jsem už, když jsem ten zámek tady viděl, tak jsem měl podobný takový fantazie, ty vize prostě, co by se mohlo dít, nebo spíš, co by se dělo spíš literárně, jako knižně, ne? Co by se dělo, jako, že by tady běhali po sobě, stříleli firebally nebo z katapultu, to asi bych nechtěl, aby se tady stávalo, ale dokázal jsem si živě představit tady buď to nějaký to historizující období, anebo nějakou tu fantazii prostě dobu, kde by se mohly dít všelijaký věci, jakože právě navazující k té historické stavbě, že jsem nevykládal, ten zámek má 4 věže, bránu, to k tomu úplně evokuje tady ta představivost. Já jsem od dětství jezdil hodně na dřevárny, kde jsem bojoval mečem a čím jsem byl vlastně starší, tím mě to šlo líp. A měl jsem teda to štěstí, že jsem začal hodně brzo. Jsem začal už v 6 letech, což ostatní asi ne, takže jsem začal jako nejmladší v republice. A v době, kdy mě bylo těch 16, 17, tak spousta těch kamarádů, co se mnou jezdívali na bitvy, tak už se na to vykašlali. A najednou ze mě byl 10letý veterán v mladém věku, vyhrával jsem arény a toto byl můj život předtím, než jsem měl zámek. No jenom prostě jsem bojoval s mečem a štítem a jezdil na akce každý víkend. Potom později jsem to spíš přehodnotil, co budu dělat
a hodně mě bavilo hrát v kapele, když jsme začínali s hraním na ulici a později se to překlenulo právě na hraní na pódiích a to jsem zase jezdíval festivaly, akce, koncerty a bylo to super. No a pak začalo období, který si každý pamatuje jako období covidu, kdy vlastně nešlo vůbec hrát ani nic a v tu chvilku jsem začal kupovat vlastně největší ruiny v České republice nemovitostí, jakože byty, garáže a tak. A ještě teda jeden bytový dům, abych řekl, co je to a tak. A to jsem opravil a začal jsem to pronajímat. No a díky tomu jsem vlastně měl i možnost vzít hypotéku na koupi zámku, což byl vlastně můj plán. No a ten závěr, když jsem koupil, tak to ti lidi fakt hleděli. To jako byla hodně velká nechápačka, že? Tak to je jasný. Že když s tím stylem života, s tím, co všichni děláme a každý většinou ví, co jsem vzat, že? Tak to bylo takový, že úplně jo, fakt se to povedlo, to není možný. Ale je teda pravda, že já jsem se moc nechlubil s tím, že jsem na tím hodně dělal, že jsem měl fakt plány, které nějak přicházely sami zhora. Normálně sami zhora přicházely nápady, co mám všechno přesně dělat. Jak mám dělat to s těma nemovitostmi. Různý knížky mi přicházely do ruk, jak fungovat. Zjišťoval jsem si, jak si můžu vzít třeba hypotéku, jo? Takže jsem věděl, že musím něčím rušit a musím mít příjmy. Takže jsem potřeboval mít právě ty nemovitosti a potřeboval jsem vytvořit nějaký papíry, že mám příjmy, což byly nájemní smlouvy, což šlo krásně ruku v ruce. Takže jsem vlastně celý plán začal vytvářet přesně tady pro tuhle cestu. Ale musím říct, že plno těch věcí nebylo z mé hlavy. Já jsem prostě nechápal, kde mě ty nápady přichází do hlavy. Tam byly třeba takový zlomový okamžiky, kdy jsem stál v továrně, kde jsem tenkrát bydlel, že, protože jsem neměl ani peníze na pořádný nájem a stál jsem v továrně a říkal jsem si, tyjo, co to tady vlastně dělám? Co vlastně tady vymýšlím, tyjo, což to neklapne, to je přece kravina, já tady můžu radši chodit někde do hospody nebo někam s kámošem a prostě si zatancovat, že? A místo toho prostě vymýšlím nějaký plán, který třeba ani nemusí klapnout, ale zase něco z druhé strany mi říkalo, přece by mě to tak nenapadlo, přece tady ty myšlenky se mě nehoní hlavou jenom tak, to prostě není jenom tak, prostě nějak jsem cítil, že když půjdu touhle cestou, která se mě sama odekrývá, takže to prostě dobře dopadne. A normálně dopadlo to dobře. V tuto chvilku tak nejvíc zabrat, a nejenom mě, ale i všem ostatním, tak nám dává úklid. To je prostě nekonečná věc. A fakt je ten, že to prostě jenom tak neskončí. Ten úklid je to veliký. Jo. Tady, kdyby to bylo úplně v dokonalém stavu, tak ten úklid je tady furt dokola. Jakože v tuto chvilku je to spíš úklid sutin, odnášení střepu, ale tady furt něco padá. Jo. Takže ten úklid je takovej, že k tomu se člověk musí vracet. Stejně jak se člověk musí vracet třeba k rýnám, který jsou každý rok plný, stejně jak se musí vracet k náletovým rostlinám, protože to je, jak to člověk nevytrhne s kořenem, tak se to furt děje. Takže toto jsou věci, které mě osobně dávají nejvíc zabrat, protože když se to neudělá pořádně, anebo naopak, když se to udělá, tak se to stejně musí dělat znovu. To je fakt. A jakože to asi si dokáže každý představit, že to je prostě, člověk připadá jak Sisyfos. To prostě jedeš a nakonec to jedeš zás. Velká výhoda je, že celý ten zámek nespravuju sám, ale jezdím jsem pomáhat hodně dobrovolníků, jak právě z řad kamarádů, tak dokonce i z řad fanoušků naší kapely. A pak jenom i z nadšenců, kteří se o tom zámku dozvěděli. A vždycky je tu parádní atmosféra, že se tady potkáme, večer se zahraje na kytary, udělá se nějaká legrace, nebo třeba pustíme nějakou reprodukovanou hudbu, zatancujeme, zahrajeme si beer pong nebo něco podobného. Prostě vždycky je to prostě fajn. A přes den tady pokaždý něco spravíme, někdy se toho stihne víc, někdy míň.
Někdy dokonce přijde někdo, kdo je na něco odborník a pak to je hodně zajímavý, protože se to pohne zase úplně jiným směrem. Takže výhoda je, že pokaždý, když se tady potkáváme, tak se to někam pohne a zámek jde pořád kupředu. Tím, že sám hraju v kapele, tak celý život zažívám různý festivaly, koncerty, akce, zvou nás všude možně stejně, tak tím, že hraju zrovna v kapele, která vystupuje v kostýmech, tak se často nachomejtnem i k různým středověkým slavnostem a městským akcím, které jsou tak jako do toho historizujícího období hozený, tak jsem věděl, že jednoho dne budu pořádat festiáky a akce i tady. A právě výhoda je ta, že já jsem dělal festivaly už předtím, než jsem koupil zámek a dělal jsem to tak, že jsem vždycky musel něco někam dovízt, tam to postavit, potom prostě to tam jako celý to udělat, uspořádat, kapely přijeli, hodně věcí se muselo šít horkou jehlou, bylo to prostě těžší. A potom skončila akce a musel jsem všechno sklidit, pak ještě uklízet odpadky, odvážet všechno pryč, obrovská logistika. Takže věděl jsem, když jsem kupoval zámek, že to bude právě i zázemí pro kulturní akce a že to pomůže jak věhlasu pro zámek, protože já jsem hodně, co si budeme vykládat, prostě celý svět, celý podnikání, většina biznisu, jakoby, co se někde děje, je hodně o reklamě. Dneska prostě ta reklama je potřeba ve všem. Když o tobě nikdo neví, tak prostě ti nikdo se neozve. Může někdo říct, dobrý, třeba já nemám nikde reklamu na internetu, dobrý, ale pro ně může být třeba reklama dobrá práce, může něco udělat a ta reklama se tam vytváří. Ono nenadarmo se říká, že nejlepší reklama je, když je slovní, když někdo řekne, hele, tam je to dobrý, ten to umí, ten to zvládá. No a já jsem vlastně vždycky pořádal někde akce a dělal jsem de facto reklamu všude možně všem. Kolikrát o to ani ti lidi nestáli, když to tak řeknu. A tady jsem věděl, že budu dělat reklamu tomuto místu, což je dobrý, což je jako velký krok. Takže už jenom tyhle ty věci, když vezmu reklama danému místu, vytváření akcí na místě, kde nemusím tahat věci pryč, tak to už máme 2 aspekty. Další aspekt, sám hraju v kapele, takže prostě si tady zahraju, vím, že to bude prostě probíhat v pohodě. Je to fakt hodně, takže ty kulturní akce byly od začátku jasný, že tady budu dělat. Jak vlastně získávám peníze tady na chod celého zámku, celého toho projektu a všeho. Možná to bude znít zvláštně, ale já fakt normálně sám kolikrát nevím. Protože to není tak jenom, že tady plno věcí, furt se opravuje, furt něco nakupuju, furt něco řeším. Mám tady plno věcí teda za odvoz, ale furt se na autě něco pokazí, do toho občas nějakých bytů přijdou taky problémy. To není tak. Já jsem si myslel, že když budu pronajímat byty, že šupnu nohy na stůl a budu prostě kasírovat, ale vůbec tak není. Tam přijde nedoplatek za to, tam zase někdo rozmlátí byt, tam mě uteče nájemník, tam ho tam nemůžu dostat a neplatí. Jo. To se děje furt a to některé věci jsou až hrozný. Jo. Třeba jednu nájemníci mě podřízli, přežila to, ale tam byl vrtulník a tady jsem stál na dětském dnu a bavil jsem se a během toho prostě telefonát, že se tohle stalo. Jo. Nebo zrovna v tuto chvíli, tak teď mě přišel nedoplatek za vodu v Ostravě 57 000, jo. To je úplně krásná zpráva, co když někomu přijde, tak se zaraduje. 57 000, kde to mám vzít? To jako asi peníze netisku. A teď ta druhá otázka, kam ta voda vlastně šla? To bylo přes 2 kubíky vody. 2 kubíky, to znamená přes 2000 litrů vody. To znamená přes 1000 PET lahví vody, když si to člověk představí. Každý den. Kam to teklo? Kde to je? Proč se to stalo? Jo? A takovéhle věci. A to neznamená, že tím to hasne dlužím. To se musí udělat tak, aby už jsem nedlužil příští rok zás. Takže zjistit, kde to teklo, prostě miliarda starosti, miliarda práce. Jo? Já mám vlastně 2 byty v Ostravě, tam řeším tohle. V Krupce u Teplic, tam zase řeším něco jiného. Něco jiného řeším v Břeclavi, kde se právě stala tady bohužel tahle nepříjemná věc s tím týpkem, co vylezl z lochu a pak se tam zase vrátil. A tak dál, no. V Přerově počmáranej celý barák. Tam šlo jenom vidět, že ti dospělí psali vysoko a už uměli aj skoro psat a ty děti ti tam kreslili nějaké věci u spodu. Ale
bohužel psali to i liovkama a sprejem, takže se to muselo všechno oškrábat, že ta omítka. To prostě, je to furt, je to dřina, je to řehole, řeší člověk miliardu věcí a všechno se to musí financovat. Není to o tom jenom, ono to samozřejmě ty finance dává, ale jednou za čas je to i bere. A tak se to furt točí. Když jsem kupoval zámek, tak samozřejmě přišly i nějaký negativní reakce. Nebudu říkat, že ne, jako dělo se to, někdo si může stěžovat na hluk. Tady byl třeba na internetu, prostě na Facebooku, tam byl příspěvek od nějakého chlápka, ani nevím od koho, prostě nějaký nounej týpek, který ho vůbec neznám. A tak hlavně, že zná on mě. Víš co, aspoň mu dávám lepší spaní. Tak on tam normálně napsal, že tady prostě po festiáku je po dědině bordel, nepořádek. A já si úplně říkám, co? To je nepořádek po dědině. Hej, vždycky, když tu skončí nějaký festival, tak já beru prostě do ruky pytel. A normálně to tady celý obcházím dokola, ještě i do širokého okolí, že tady obcházím ty cesty prostě pod zámkem a tak a sbírám odpadky. A normálně jsem tam sbíral třeba i ty odpadky, které vím, že ze zámku nejsou. Já tam vytáhnu pedláje z roku raz, dva, vytáhnu tam prostě nějakou plechovku rozdupanou z něčeho, co už se ani neprodává. A normálně to do toho pytla hodím taky, protože já se toho odpadku neptám, jestli ten Weigl tam hodil někdo z akce, nebo to tam hodil někdo předtím. A i kdybych se zeptal, tak mě ten Weigl logicky neodpoví. Takže tam prostě všechno vyhážu, prostě tam prostě uklízeno. A pak nějaký prostě týpek, který prostě potřebuje tam se nějak vylít na internetu, tak tam prostě napíše, že po tím festivalu tam bude zase bordel, nebo že tam byl bordel, už něco tam psal, něco takového. A já úplně si říkám, tak dobrý, prostě úplně člověk, který to jenom napíše. Prostě napíše to, je to prostě holá lež, ale prostě napíše to. Tak tohle trochu nechápu. To jsou asi jediný negativní ohlasy, kterým trošku nerozumím. Samozřejmě jsou aj takový, kdy člověk si řekne, jo, tak třeba toto bych měl spravit, jo, když třeba se něco děje, někdo mě něco řekne, hele, prostě tohle se mně nezdá. Stalo se mně, že jsem tady potkal takovou jednu starší babičku a ta na mě tak jako s úsměvem, no teď vám to tam hrálo tak nějak víc nahlas. A já říkám, jo, a já jsem si to uvědomoval, já jsem obcházel ten zámek, ale organizátor festivalu tou dobou, protože ne všechny akce pořádám já, tak prostě se o to nestaral, já jsem to potom vyřešil. No a ona řekla, a to příště bude zase tak nahlas? A jako, že šlo vidět, kam tím míří, jo? Ale říkala to prostě hezky, jo? Takovým tím stylem máte sklep, mohla bych ho vidět, jo? Ale jakože, řekl jsem, samozřejmě budu se snažit, aby ne, já jí samozřejmě nemůžu třeba slíbit, že se něco zase nestane, nějaký takový kiks. Ale prostě věděl jsem o tom, věděl jsem, že jsem udělal chybu, a i když jsem za to nebyl nějak linčovaný a neřekla mi nic špatného, tak jsem věděl, jo, tohle to je špatně. Jestli na zámku ve Ptení straší? Na zámku ve Ptení straší. Tady straší všude, tady furt se něco hejbe. Už jsem to tady to zažil moc, třeba malá Natálka, tak když byla ještě malá a věděl jsem, že nedošla ani na kliku, tak normálně byla vevnitř v jedné komnatě, kde spala a najednou se objevila venku na lavešce. Normálně tam seděla na té lavešce, ani na kterou by pořádně nevylezla. Všichni jsme byli u ohně a říkám, kdo dal ven Natálku? A nikdo. Normálně nikdo. Tak jsme se jí ptali, ona teda měla mluvit hrozně brzo oproti jiným dětem, tak jsme se jí ptali, jako jak se tam dostala a ona, že tam dali nějaký děti. Ale tam žádný děti nebyly. Prostě nebyl kdo. Pak jsem občas jezdil různí esoterici, tak ti tady taky někoho vždycky vidí, jakože třeba nějakou prej holku v bílým, co má prej tak rovný vlasy jak já, ne? Tak to tady prej chodí a že typu tak jakože tak 17 let a že tady prostě všude chodí. Ale jako já jsem mu teda neviděl. Ale co se týče mě osobně, co jsem viděl, tak jsem normálně ležel takhle v posteli a najednou se začaly prostě hejbat závěsy. A normálně, tak jak kdyby tam někdo stál za nima, jo. A já si říkám, to nezdá se mi, tak se jako na to podívali jednou. Říkám, no fakt, že jo? A tak říkám, jestli něco chceš, tak pojď sem. A normálně ty závěsy tak pohly.
A no, se spravil, a kdyby asi někdo šel směrem ke mně. A pak jsem tak chvilku seděl, že četl jsem si knížku, zrovna v tu dobu Kiyosakiho, protože jsem se zajímal ještě nějaké věci s nemovitostma. A říkám si, to je jaký divný, tak jsem šel tak k tomu a zkoušel si tam třeba nefouká někde větr nebo něco, jo. Ale vůbec nic prostě. Já jsem se ještě slínil takhle prst a tak jsem to zkoušel, jo, jestli náhodou nějaký ten závan, jo, to člověk ucítí na tím vůbec nic. Normálně se ten závěs hejbal. Kdybych se měl zamyslet nad tím, kam bych chtěl, aby to směřovalo, no spíš přímo vím, kam bych chtěl, aby to směřovalo, tak v podstatě mě jde o to, aby se to tady opravilo celý, aby zámek prostě vzkvétal a fungovalo to tady. Samozřejmě pak už jsou ty cesty, jak toho docílit. Protože částečně věřím tomu, že to vyjde z těch akcí, částečně věřím, že až tady budou fungovat záchody, až to tady bude trošku víc takový, bych řekl, třeba až tady bude víc opravenější, tak je tu velká pravděpodobnost, že by tady mohly být různý rauty, svatby, i takové akce, které nejsou, že lidi jdou na tojky, jo? Že prostě už to bude zase někde dál, jako různý sympózy a přednášky. Oni samozřejmě to tady může být i teď, ale zase, když je jistý komfort, tak zase přijdou jiný typy lidí, kteří můžou zase pomoct. Samozřejmě nedá se to opravovat jenom z akcí. Postupně doufám, že jsme mohli sehnat i nějaký sponzory. Snažím se orientovat v dotacích. Dokonce už jsme dostali nějaké dotace z kraje, takže ono to jde. Jenom prostě je potřeba chtít a učit se novým věcem. Věřím, že to klapne. To prostě je logický. A to hlavně ani není, aby to neklaplo, že co jiného dělat. To prostě musí klapnout. Už je jasný. To prostě jako neklapne neexistuje tady. To je prostě ten klapne, nebo to klapne později. Možná to bude znít zvláštně, ale nikdy jsem nelitoval toho, že jsem zámek koupil a baví mě to. A i když se dějou nějaký problémy, protože problémy se dějou, že ty klacky pod nohy prostě občas padají, tak to beru furt s nadhledem a fakt za celou dobu, co zámek vlastním, tak jsem ani jednou nelitoval toho, že jsem ho koupil a jsem za to rád, že to je a že se to povedlo. Rozhodně bych chtěl říct, že jestli něco chcete dělat, tak to dělejte, protože to za vás za prvý nikdo neudělá. Pokud tady nejste nějací boháči, ale to je něco jiného, já jsem myslel spíš chtít takhle srdcem, tak do toho jděte. To je hodně důležitý. Protože když to neuděláte, tak to nebude. Prostě jděte do toho.